která se jmenuje Heroes Magic War. A jdeme si otevřít truhlici, už jsem to nějakou dobu hrál a napadlo mě to natočit. Je skvělé, že jsem měl vylepšit lučišníka. Abych to vysvětlil, tak je to vedete prostě svoji armádu a s ní děláte různý boje, buď v aréně nebo v mapě, například dělat aréně. A teď já potřebuju asi nejvíc ve svém vojsku, tak je získat tady to platinu, nebo co to má být za rudu. A dále by mi rozhodně jako neublížilo dodělat už arénu 3, aby jsme se mohli vrhnout do arény 4. A teď hrajeme boji v aréně. Pak jsou i v průzkumu, ale ty jsou o dost těžší ty průzkumové boje. No záleží takhle, jak daleko jste. Teď každopádně jdeme bojovat, víme, to nešlo, to není kvůli tomu, že jsem nějaký špatný hráč, ale je to kvůli tomu, že ne, jak mi to ještě půjde, když u toho budu komentovat. Každopádně hra je jak pro iPhone, tak pro Android, takže si to můžete zahrát na jakýkoliv platformě, tohle není reklama pro tady tu hru, protože možná tady i budu v delších částech i říkat špatné věci o té hře, například to je, jak jsou zde nevyrovnané síly a tak. A hlavně jde o to, že to prostě, je to fakt není jako žádná jednoduchá hra. To je například slabší hráči by se ani měli pomalu zapínat tuhle hru. Ne, ovšem, ale, že ne, ale je to prostě těžší hra, které se na tom musíte zvyknout. Pokud vám to třeba ze začátku nepůjde. Tohle není žádná reklama, znova opakuju. Například ty mě zabili jedno z mých lidí a dám si přivolat dalšího základního vojáka, který už by ho měl zabít. Jak můžete vidět, tak jako asi vyhrajem to vypadá. Podle mě neprohrajem, si já myslím. Teď jsme i na to jedno se slali prokletím. Ale já bych šel pomoct tomu zombíkovi s tady tím kopytníkem, nebo co to je. Já bych bojoval proti teď. A zde bych střelil na tady toho. Protože ten lučišník teď nebude nic jako skvělýho. Chtěl jsem v začátku i, že bych nahrál Warcraft, ale nakonec jsem se rozhodl pro tohle, protože přece jenom teď natáčím spíš mobilní hry. A spíš jde o to, že nás možná zabijou tyjo nakonec. Jak já říkám, mě prostě nejde kecat a u toho bojovat. No i nás zabili, přitom to bylo tak moc vyrovnaný tyjo, že jsme i vyhrávali docela. No, takže hold prostě lidi, kteří mají menší IQ, tak vyhráli. A jdeme se kouknout i na průzkum, abych neukázal jenom tu arénu, která je naprosto nevyrovnaná, stejně jako průzkum. Já vím, že je 16-kový jenom a je to jenom jeden, ale je strašně jako silný a nevím ani proč. Já se konout sem, tady jsou 72-kový, který bychom mohli zabít. Když jsme zabili toho jednoho 50-kovýho, tak proč bychom nemohli zabít 72-kový. Nejdřív bych útočil na tady toho vzadu, protože ten už je trošičku na zadu. Když má jenom 32, tak to je v pohodě. Toho dorazíme. Jde na škodně zautočit na tady toho. Dodělám teď tady toho a pak se vrhnu na to další. Jak říkám, tady to vypadalo jako docela jednoduchý boj a taky to není zas tak těžký, jo? Jo, sesali jsme i na ně prokletí.
Přece jenom by bylo špatný, kdybych nevyhrál, přece tady na video. Hej, to už je jednoduchý, jedno 14-kovýho toho zabiju. Jako neřeknu, kde to bylo to prase, který jsem za to ještě nedal, teda. Má nějaký zlatáky, ty jsou tady celkem jako k ničemu. Například ty gemy, který nemám, to jsou taky ty zelený, to je taková ta zelená měna, tak těch potřebuju 50 na odemknutí té brány a i na různý otevírání druhal, urychlení, to je dobrý. Ale štve mě to není jako ve starých heroesích, kde se vždycky otevíraly i, no prostě, kde se daly vyzbírat i odměny každý den prostě i z těch dobytých. No, ale teď jsem se rozhodl, že jsme si mohli zkusit ještě já to prasátko v tomhle díle, ale to už jdem asi. Čau.